Město Litoměřice se zapojilo do 8. ročníku soutěže Ekologický Oscar a postoupilo mezi finalisty. O vítězích rozhodne veřejnost online hlasování, přičemž každý z hlasujících se může zúčastnit soutěže o roční zápůjčku vozu Škoda Citygo na stlačený zemní plyn a řadu elektrospotřebičů značky Miele. Hlasovat je možno do 30. září na adrese www.ekologickioscar.cz/hlasování. V polovině června se v Praze uskutečnila tisková konference, v průběhu které byly představeny nominované projekty. Starosta Litoměřic Ladislav Chlupáč zde prezentoval v kategorii Obec projekt, který je souborem opatření, jejíž prostřednictvím město šetří energii nezávisle na svém rozpočtu. Ekologický Oscar je v podstatě mezinárodní soutěž, která už roky oceňuje projekty, které vedou nebo které pomáhají k úsporám energie nebo k ochraně životního prostředí. Město Litoměřice se rozhodlo, že letos přihlásí svůj projekt nebo svůj koncept Fondu úspor energie, který spočívá v tom, že když město dosáhne určité úspory ze spotřeby energie, tak tyto peníze zase zpátky investuje do dalších projektů, které vedou k úsporám energie nebo k využití obnovitelných zdrojů, zároveň motivuje i příspěvkové organizace. Myslíme si, že ten projekt je velmi univerzální, bo ten koncept je velmi univerzální. Může ho využít každé město v České republice. Druhá taková důležitá věc je, že vede k motivaci právě těch příspěvkových organizací, aby se víc zajímali o svoji spotřebu energie a o pokrytí energie ve svých organizacích. A třetí věc je, že vlastně spočívá v tom, že se jedná i o fond, který je do určité částky nezávislý na rozpočtu města, to znamená, umožňuje financovat i projekty nezávislé na rozpočtu města. Ve finále soutěže o ekologického Oscara budou Litoměřice soupeřit ve své kategorii s obcí Haňovice na Hané, která díky omezenému obecnímu rozpočtu šetří finance a energie prostřednictvím spolupráce s místními podnikateli. Do 8. ročníku ekologického Oscara se přihlásilo téměř 300 projektů. Odborná porota vybírala v každé z 5 základních kategorií obec, kutil, firma, mládež a stavba. A to vždy 2 nejlepší, zaměřené na úsporu energií a ochranu přírody. Soutěž Ekologický Oscar je nejvýznamnější české ocenění v oblasti hospodárného využívání energií. Jedná se o mezinárodní soutěž Energy Globe Award, kterou v České republice od roku 2008 pořádá energetická společnost E.ON. Vítězové 8. ročníku budou představeni v říjnu na slavnostním vyhlášení, které již tradičně vysílá i Česká televize.